A čo sa furt bojí Slavika? No, no tak ako trošku ono. Jo, ja jenom skontroluji takhle, jestli nemáš rentgenový brejle nejaký. Sú to naozajské? Nemáš tam dobre, nic. Je preverený, dobre. Púšťame ho pred porotu. Tak prosím, tak jo. Hodne šťastí. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaké je vaše ctěné jméno, mistře? Petr Uchytil. To je takový kutilský jméno. A kutil nejsem. Nejste? Ne. Ne, ne, ne. Já jo. Já třeba neminule jsem věšel háčky a všechny odpadly. Což ve vašem případě by se stát nemohlo, pane Uchytil. S čím přicházíte? S kouzlením. Tak, na vás jsme čakali. Tak uvidíme. Jo? Jak dlouho se věnujete kouzlení? Rok a půl. Najvyšší časem prísť. Pojďte na to. Sledujte, mám zde balíček karet a každá je jiná. Jo? No konečně. No budem vám věřit. Budem vám věřit. Já zde udělám 4 podobně velké kupičky, takže jednu, druhou, třetí a čtvrtou. A sledujte, já vás něco naučím. Vezmete 3 nějaký karty, ano. Dáte do spodu a každý kupič se takhle jednu rozdáte. Tak si to zkuste. 3 ze spodu, jo? 3 do spodu. 1, 2, 3 do spodu. Ano. Jo, a teď? Každý kupič se jednu rozdat. Ze zhora. No. Tak, výborně. Teď poprosím Dianu. Aha. Takhle. 1, 2, 3 od spodu a 1, 2, 3. Tak? Já přesně tak, tak já to tam takhle srovnám. A ještě poprosím vás, Marta, teda. Děkuju. 1, 2, 3. Raz. Daleko. Jo. 3, dobrý. A podle mých předpokladů, vy jste to kouzli dělali sami, ale sledujte. Všude na vrchu jsou králové. Pane Uchytil, teda. Máte pravdu. Jsou tam. A každý jiný. No. No. Paráda. Tak, pane Slávik, mohl bych s váma udělat jedno kouzlo? Pane Uchytil, tam našlapujte opatrně. Jenom podepíšete kartu, nebojte, to zvládnete. No ale jestli on se... Prosím vás, teď se ukáže, že on se neumí ani podepsat, jiná. Že jo? Jo? Nějakou si vyberte, to je jedno jakou. Víš? No, můžu ji vidět, to je v pohodě, podepište si jim. Stačí křížky. Toto jsem si já trénoval. Jo. Mně se páči. Tak jo. Takže ta pana Slávika karta podepsaná. Tak, sledujte, já zamíchám balíček i s vaší kartou. To musím naučit tohle. Fantazie, že? Radost pozerat. Když to nevíde, dneska zkuste krupiéra. Pane Slávik, sledujte, vy teď můžete váhat, kde je vaše karta, ale na vrchu teda není, tam je takováhle 10. A na spodu taky není. Aha. A teď sledujte. Nastavte mi takhle prosím na rovnou ruku. Děkuju. Můžete se mrknout. Podepsaná vaše karta, tu si můžete nechat. Děkuji. Já bych si tady rád zakouzlil i s Martou. Mám tady takovouhle krásně červenou gumičku. Mm-hmm. Klidně si můžete taky podepsat tu kartu, kterou si vyberete, ale já ji tentokrát už nesmím vidět, takže je každá jiná. To se nezměnilo. Ano. Chyba tam sedmička. No, nějakou si zase vyberte. A teď už mi prosím neukazujte. Já ji fakt nesmím vidět. A podepište si, já se otočím. Pane... Pane Uchytil, vy jste veliký koumář, to se říkáte. Tak Marto, zavřete oči. Zavřete oči. Tak, mám jí podepsat. Hotovo. Výborně, tak já si ji půjčím. Ale jenom půjčit. Já nebojte. Tak dobrý, nebo já se na ní nebudu dívat samozřejmě. Pohodě. Pohodě? Jo. Tak sledujte, já ji zkusím najít pomocí té gumičky. Abyste neříkal, pane Slávik, že jsem nějak podváděl, to ještě takhle přeložím, jo? No tak potom, v tomto případě samozřejmě. Je to úplně jiné. A teď sledujte, proti vám vyletí jedna karta.
Je to ona. Ale to je překvapení. To je wow. Jak to děláte? Já nevím. Gumičku si můžete klidně nechat, že není nějak proděravěná nebo něco. Ale to vy jste samej suvenýr, člověče. Nejde další sto, nebojte. Je tam něco, co mě taky zůstane. Jako poslední kouzlo, ukážu tady s Jakubem. A je to takováhle krabička, ano, s kostičkou. Ano. Na té kostičce jsou různý tvary, kolečko, čtvereček. A vy, když dáte třeba navrch hvězdičku, tak já uhodnu, co tam je. Tak to zkuste. Něco tam dát navrch, jakože něco. Jako můžu... Jakkoliv, no. Jakám se vám dívat? Tak, tady. Máte? Jo. Výborně, tak já jenom... Já jsem kutil. Tak tam tu kostičku ještě dejte, prosím. Ale dobré. To se mi páčí. Pane Uchytil, tohle to smrdělo mentalismem. Takže mám tam tu kostičku nějak dát, jo? Tak já ji tam dám. Tak, tak jsem ji tam dal. Už to je v krabičce. Už jo? Je to hotový. Jo, dobrá. Teď už jo. A já se teď pokusím na vás napojit, dobře? Ano. Tak jo. Já si myslím, že jste tam dal... Ne, čtvereček, ne, takhle mě neskoušejte zmást. To bylo kolečko. Kolečko, to je můj kamarád Petr, jo? Kolečko. Ano, je to Petr Kolečko, bravo, bravo. To je ode mě všechno. Mně se páči, že jsi strašně vtipný. Ano, to jsem taky chtěla. Úžasný, taky šarmantný. Já se přiznám, že když si představím tebe, jak jsi vypadal asi, nebo jaký jsi byl, když jsi byl malej, tak to je přesně tady to. Je tam určitá podoba. Že je jo? Tam jo. Chování. Podívej, jak stojí, jak se směje vlastně. No, to je přesně jako... Má taky anglický humor. Bratře. Tvůj humor je dobrý. Já říkám ano. Děkuju. Já ano. Ano. No a tady je to jedno. Postupuješ. Děkuju. Máš třikrát ano, postupuješ. Děkuju. Petr je skvělý kouzelník. Petře, super. Jo, děkuju. Paráda, i bez rentgenových brejlí, no. I bez těch rukávů si to zvládl úplně na výbornou. A ako na těba působil Jaroslávík? Musel si ho přesvědčit, alebo? No, byl takový v pohodě, si myslím. Já myslím, super. Že jsi se povodil úplně. Kutil. Co? Kutil.